Tak já beru tady auto, jedu za tebou. Já se tady zkusím na auto, kde mám tady auto. Kde jsi, Petře? Skáču na ty pravou budu. Tak jsem mrtvej, Panzerfaust. To bylo rychlý. Či se vyskakuje? Jo, už to vím. Tak pravo střelba. Já vidím ho. Přímo před náma taky. Viděl, to je ono. Já jsem třeba dohýlovat, to mohli přijít? Ne, na mé frér. Nok jeden. Aha, to zhora? Jo, já jsem ho hoře sundal tady. Poda? Tady je barák, někde tady za barákem. Přímo za barákem. Tak za barákem? Oni došli náboje, krom kromu. Jede. Tady je uměr. Vevnitř. Teď obíhá to z druhé strany. Teď je tady uměr. Teď je tady uměr. Je vpravo, je vpravo. Je down. Ty píče, co jsem to dostal za hovno, ty vole. Jo. Ok, sorry. Tak jsem si hodil krásně flash. To někde na kopci byl fér. Tady auto. Já vidím. Teďka zvedám, no, nechcípejte. Další dva. Jeden půl auta. Mrtl. Všichni čtyři mrtví. Někde tam. Já se musím vyhýlovat, kluci. Bacha. Čo? Ty jsi fakt debil. Sorry. Pojď za auto, pojď za auto, dělej. Pojď za auto. Nic jsem brzdil, co to šlo, ale... A já jsem vzpůsobám do stranu. Tak nechtě zatočí nic. Sorry. Kde je? Tady je přímo před námi. Ještě jeden? Ještě... Já jsem dokola, kluci, potřebuji pomoc. Jo. Ty zvednu. To byla pičovina. Ty vole. Co ty kili? To byly dva kamarádi, ne? Všechno mrtvo. Dobře, Peťa. Je vlevo na to. Má strašnou výhodu. Co děláte, ty vole? Dělá, ne? Ona nad nás, nad námi. Nabíhej. Nice. Mrtvej. Trochu jumpy a bacha. Možná. Ne, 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 ne. Kuba! Co je, vy nevěříte mým skillu? Jsi kontra proti, ne? Před nám auto. Střílejte. Hele, jsme jedním další. Dobrá práce. Kurva, to je přede mnou. Harry, kdo je práce? Jo, dole. Harry přímo dole. Druhý patro, druhý patro. Bejte pojedu, až jsem do zadu. Kde lehce dolevo? Přes. To zvládnu. Do toho smoku budu určitě. Tak to jsem jako nezvládl. Jo, vezmu. Ty píšu, co to je? Co prdel? To je jaký rychlý, ne? Čím se to vyrovnávám to? Aha. Tady je druhý za rohem. Pomoc, pomoc. Vopi, vopi, vopi. Zahra, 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 zahra. Je vlevo? Další. OK. Ty vole, vopi. Pro.
mrtko. Ty vole. To je vůl. Jsi to převrátil. Já to spíšel dva kolmy a... Pešek mi skočil po Taruto. Jdeš tak vzadu. Okej. Okay. Ať si trošku krytej. Já jsem krytý zónou momentálně akorát takhle. No tak to už se nemyslel. A za kamenem taky. Za kamenem dostal hit. Pěkně. Za kamenem no, knock. A druhý je tam nahoře teda. Já přebíhá tam za shooter taky. Ale my jsme tu jsou tady dva ještě. Nice. Nice man, thank you for the game. Jdu, napiju se a jdu. Jo. Co to? Na druhou ránu mi sundal. Někdo tady chodí u mě. Aha. Přímo u mě tady. Uchází mě. Minus. Slyšel jsem. Aha. Dozad. Aha, on je tady v baráku. Jo, jdu na ní. Zkusím to. Stihneš. Já jsem first aid kit velký. Stihneš. Je tady. Je tvůj. Hele, jsme u zóny. Na kraji bych zastavil, dohýloval. Musíme přes ten most skoro. Já potřebuji help. Asi. Co bylo? Střecha, jak je to? Střecha kola. Dobrý. Jedeš? Já jsem mimo zónu. Dokutáhl jsem se. Asi to zkusím projet. No, to nebylo moc pěkný. Já jsem nečekal, že nás takhle rozhodí člověk v motovotorce, ty vole. Jo. Ty značky byl frajer někde, no. Jo, je tady furt, tady. Můžem to zkusit. Hit. Dobrá práce. Tady někde? Ne, tady někde, při tímhle směrem. Jo, tady. Tím pádem to mě ještě kámoši, proč jenom umřel hned. Tadyhle? Někde? Tady přímo. Leží. Ne, teda leží. Je u země. Tohle může trefit.
Jdi za kamenem. Běžel doprava zpátky. Někde tady jsem viděl naposled, ale jestli neběží pozorně nahoru. Bacha na to. Au. Skoro mi jsem dal, ty vole. Tam, kde od žlutý někde. Jo, za tím stromem. Hit. Ty vole, já ho netrefím prostě. Teda jsem ti těří, bych potřeboval helmu, vole. Promiň. Nej. Ty vole, tady u mě něco. Ty vole, tak to já kámo nedám, ale já se musím vyhýlovat. Vydrž chvíli. To by tam hodil někdo blouzon grenade? Já jsem byl já ještě k tomu, ty pičo. Do hajzlu. Ale můžeš vyndat ten můj chip a říct ten můj recoil a vypadnout prvě.